Chcete zlepšit své výkony na Miráži? Pak tenhle tutoriál je přesně pro vás. Dneska si ukážeme 7 nejdůležitějších T-side smoků, které by měl každý hráč Counter-Strike znát. Začneme asi tím nejdůležitějším smokem na celý Miráži a to je window smoke. Potom co se naučíte tenhle smoke, se vám už nikdy nestane něco takovýhleho. Stoupnete si sem do rohu a pak na tomhle koberci můžete vidět 5 takových xek a namíříte do prostřed druhého xka. Pak už to je jenom jednoduchý left click jump throw. Tenhle smoke zablokuje veškerou vizi kohokoliv v okně a tím vám zásadně usnadní mid control. Další zásadní pozicí na smokování na midu je konektor. Tentokrát půjdeme sem k tomuhle koši a znovu na tom koberci, kde jsou takovýhle schody, tak zamíříme přibližně na roh toho prostředního a zase left click jump through. Takhle pak nějak vypadá smoknutý kon. Teď když už umíme zasmokovat mid, tak se přesuneme na A side. A první smoke, který si na Ačku ukážeme, bude CT smoke. Na tenhle nemusíte být příliš přesní, stačí, abyste se postavili sem ke zdi, namířili na tohle dřevo a left click jump throw. A tenhle smoke krásně zasmokuje celý CT. Další dva smoky na Ačko vám ukážu najednou, protože jsou v podstatě stejný. Jedná se o jungle a stair smoke. Zaseknete se o tenhle sloupek a pak najdete na zdi tuhle specifickou skvrnu. Namíříte do jejího prostředka a pak left click jump throw je na jungle a left plus right click jump throw je na stairy. A jak vidíme, tak celá pravá strana Ačka je kompletně zasmokovaná. Poslední dva smoky jsou taky z jednoho místa, a tak si je vezmeme najednou. Je to smoke do marketu a short smoke. Postavíme se sem do rohu a pro smoke do marketu zamíříme na tuhle hranu téhle budovy, pak left click jump throw a pro short zamíříme na levou hranu a jen left click. I když se koukneme, tak vidíme, že se musíme starat jen o lidi přímo na sajtu, kde většinou bývá jen jeden člověk. Tak a to byly nejdůležitější smoky na Mirážce, které budete potřebovat.